Jsou dva základní typy té pomoci. Jedna je materiální, jde především o protiinfekční sety pro ty zdravotníky, kteří tam zasahují, respektive pro kohokoliv dalšího. A další pomoc je finanční, především pro nevládní organizace, které tam zasahují. Ono, Česká republika není schopna samostatně řešit tu problematiku v rámci západní Afriky. Čekáme, že Evropská unie by měla koordinovaně tu pomoc řešit, především proto, že naše transportní možnosti do těch oblastí západní Afriky jsou omezené. Takže toto je náš první a poměrně rychlý příspěvek pro západní Afriku, ale čekáme, že by měla nastat poměrně masivnější pomoc ze strany Evropské unie. Tam jsou vlastně dvě složky té pomoci. Jednu zajišťuje ministerstvo zdravotnictví, to jsou právě ty sety, o kterých jste mluvil. Ministerstvo vnitra dodá nějaký počet vaků, jestli se nepletu. Ministerstvo vnitra ze zásob hasičského záchranného sboru a část těch vaků a těch setů má už ve svých zásobách i mají i státní hmotné rezervy. To pak bude doplněno zase samozřejmě. Pane ministře, co jsou přesně ty sety, jak to vypadá, kolik toho je, co to je za materiální pomoc? Jsou to v podstatě z plastových materiálů, rukavice, roušky, celé oblečení na to, aby ti lidé byli chráněni. Asi součástí toho setu asi 10 jednotlivých dílčích částí a cena toho jednoho setu je 1000 korun. Když už jsme u těch peněz, nakolik celkově vyjde vlastně ta hmotná materiální pomoc? Máte to v hlavě? My teď v této fázi budeme poskytovat pomoc asi za 5 milionů korun a v dalším návrhu je možnost uvolnit právě pro ty humanitární organizace až 15 milionů korun. To nicméně neznamená, že by to mělo být jakoby konkrétně už teďka vyčerpáno na nějaké konkrétní projekty. Bude to uvolněno, bude o tom rozhodnuto a o tom čerpání konkrétních pak budeme jednat s humanitárními organizacemi, samozřejmě ve spolupráci s ministerstvem zahraničních věcí.